Malí prvňáčci ze základní a mateřské školy Prameny přišli v doprovodu svých patronů deváťáků do literárního salonku regionální knihovny, aby si tady slavnostně převzali svůj úplně první slabikář. Tomáši, tak co ty, jak se těšíš na slabikář? Jo, těšíš se dobře, to je hodně. Že my jsme se naučili písmenko P, pak jsme se naučili M, malé M, pak L, malé, pak velké L a já se moc těším na ten slabíkář. Určitě to budou hezké obrázky a básníčky. Já se budu učit číst a budu si učit knížku. Začneme slabikování vázané a budeme slabikovat a snad si přečteme i nějakou kratičkou říkanku nebo básničku. Některé děti už zvládly přečíst první slova. Pa, se, so, li. K novým slabikářům dostali děti i krásné záložky, které jim vyrobili jejich starší spolužáci. Staráme se o ně, oni za náma můžou chodit kdykoliv, když budou potřebovat. Na záložky se moc těšíme, ty si určitě krásně vybarvíme a budeme je používat. My si je už umíme i podepsat, takže určitě se jim to povede a budeme na ně pyšní, že to máme od kamarádů deváťáků.